Vodácká sezóna nikdy nekončí, protože vodáci od ledna do prosince neustále čekají, až někde zaprší a oni si budou moct sjet v svoji oblíbenou řeku, říčku, potok nebo vodácký kanál. Ale přesto konec roku slaví společnými splutími. Jsou to takzvaná vánoční nebo silvestrovská splutí. Nejznámější je vánoční sázava, která se jezdí už mnoho desítek let 21. prosince v sobotu. Letos se pojede jako obvykle z Krhanic do Pikovic, což je taková ta klasická trasa pro všechny vodáky, kteří jsou zdaleka široká, především Pražáci, lidé ze středních Čech a okolí. Ovšem ty nejtvrdší a nejsilnější a nejrychlejší vodáci obvykle na mořských kajacích nebo na rychlejších kánojích se dokážou dostat na soutok s Vltavou a po Vltavě dojedou až do Prahy. Na Ohři se jezdí na Štědrý den, čili 24. prosince, tam se jezdí obvykle z Lokte. Potom na prvního vánoční, to znamená 25. prosince, se hned jede vánoční lužnice ze Suchdola, což je z těch vánočních splutí asi to nejjednodušší, protože sice řeka tam hodně meandruje, ale není příliš náročná, proto si to mohou dovolit i rodiče s dětmi, pokud budou dobře vybavení. Trošku silnější a trošku těžší je potom na druhý svátek vánoční 26. prosince Desná, která se sjíždí z Vikýřovic, případně Otava, také 26. prosince, která se splouvá ze Sušice. Na Silvestra 31. prosince se pojede Radbuza z Chotěšova. Za slušných podmínek, to znamená, že prostě nebude led, nebudou padat obrovské vločky sněhu, takže se tyto řeky dají jezdit, protože to nejsou zas tak příliš obtížné úseky, ale je potřeba dodržovat takové ty nejdůležitější věci. Používat pokud možno helmy, samozřejmě plavací vesty, teplé neoprény, teplé oblečení. A poslední věc, kterou lze jedině doporučit, nepít žádný alkohol. I když se zdá, že se člověk ty panákem zahřeje, tak ztratí soudnost, ztratí zábrany, stane se najednou odvážným a je velmi nepříjemné spadnout do ledové vody a potom už nikdy nevyplavat.